No, dále už stojí další. A ty si jedou pro satana. Dar hoši. Chci klapku za tebe, jestli chceš. Taky drž klapku. A zdar hoši. Asi úplně nevíte, co se děje. Protože jste teďka viděli záběry, jak odjíždí 105 a Satan. Takže tyhle dvě auta jsem konečně prodal. Satana budeme mít stále na očích. Prodal jsem ho kamarádovi, co má to STIčko, tu imprezu. A bude si to stavět taky na závody. Už já to fakt neunesu. A 105 se prodal takovýmu mladýmu klučinovi. Je to sluníčko, je fakt bída. S taťkou dělají varťase a řeší tam celolak, takže si koupili ještě 105, že budou řešit pravděpodobně ještě lak. Tak aby měli co dělat. Každopádně přijel na návštěvu a ruka boja. Přijela návštěvu tady Xixao, vy se určitě všichni pamatujete. On říkal, že čočka ho nepobírá, ale jde to, jde to. Musí ti to nespálit. Tady jste mohli vidět Xixao rádio, určitě si pamatujete i rádio, co udělal pro nás. Takhle je tuhle sto. Často se mě ptáte, kde to seženete, kolik to stojí a tak dále. Zrovna dneska ráno jsem měl zrovna komentář, kde to seženu toho videa. Tak se to zjistěte, kde ne? Ty máš Xixao Facebook jako přímo na ty rádia nemáš, viď? No prostě, pokud o to máte zájem, tak to spíš nedostanete, no. Jednoduchý. A hezký to je pravda. Ale proč přijeli? To je nejdůležitější věc. Určitě si všichni pamatujete, vy co jste na Facebooku, že jsem scháněl nějaký odtah z Kroměříže kvůli něčemu. No a nabídl se právě tady Xixao, což se úplně perfektně spojilo s návštěvou a něco mi dotáhl od fanouška. Moc ti děkuju, vypadá to bomba, my jsme to teda včera prohlíželi na litý, ale myslím si, že to je dobrý. Sice to na první pohled vypadá strašně, když to táhli přes svou republiku, jak to docela zajímavý. Táta mi tady hned z toho něco zabavil, jsem koukal, tak já jsem se ještě ohlídat. Always. Ty jsou. No já vám to teďka jdu ukázat, tak se nezděste a nemyslete si, že jsem teda ty dvě auta prodal jenom kvůli tomu jednomu, to vůbec ne. Já jsem tohle dostal darem, takže to vůbec nebylo plánovaný. Vlastně málem to skončilo ve šrotu, což by mi přišlo strašně líto. Ale jakoby ty dvě auta jsem prodal úplně z jiného důvodu, který už všichni znáte, ale ty, co to neznáte, jak to říkat nebudu, abyste měli tak ještě nějaký překvapení. Tak se na to jdeme mrknout.
Takže se tu čistili svíčky. Dojde do hnědého. Hadici na benzín jste taky teda měnili? Jo. A vyměnila se cívka. Potom už to mělo teda nějakou snahu. A snad natočíme i nějaký zážeh. Veď. Bolí hlavička. Nemáš chlasta. Nemáš to mícha. Tam to mám, hele, sucho. To mám, hele, někam. Tak jste to mohli všechno vidět. Je to ladička 2103. Co s tím máme v plánu, nebo co s tím zamýšlíme, prakticky vůbec nic. Prostě teď se to takhle odstaví a musí se dodělat Mazda a Vilík, samozřejmě. Jinak jsme k tomu dostali strašnou spoustu náhradních dílů, blatníků, prahu, čel, světel, startérů, no prostě úplně všechno, co je potřeba. Lada úplně nejede, ale to se dalo čekat po tolika letech. Jakoby chytné, ale asi si to někde začal přisávat vzduch, nebo nějaká akcelerační ta pumpička v karburátoru, nevím. Na to přijde. Chvíli to jede na tři válce, potom se to najednou chytne z ničeho. No, je takový. Trošičku ohňostroj, rány jako kreté, nevím, jestli máme někde něco otočení, asi jo. Fuk je tam celý. Jo, jo, jo. To bude mít vlastně na Nice Boysce, že jo. Už si musím říkat kartu. Takže tak, viděli jste ji, uvidíme, co z toho bude, jinak zrezlá teda není, je celkem zachovalá, interiér to samý. Je to vlastně 1980. A je tam prostě vidět, že jako oproti Škodovkám, to je bylo trošičku jinde, jo, ty interiéry a design těch aut prostě, jo, víte si, ta užovka byla 81. Tohle ještě o rok starší a jak to vevnitř vypadá, jo, ty rozdíly tak. A to všichni víme, jo. To tak prostě bylo a škodováci to uměli taky, ale nemohli to dělat, no. Tak jo, já se s váma rozloučím, napište na to nějaký svoje názory, jestli byste chtěli Ladu, nebo máte doma Ladu, nebo nějaký zkušenosti s Ladou. Mějte se fanfárově. Zduš. Pás nahoru.